My jsme Peťa a Elis, zakladatelky kalendáře českých kleseb. Proč vlastně tohle spot? Proč? Protože... Holky, buďte ambiciozní a pojďte do toho s námi. Nehledáme žádné supermodelky, hledáme právě vás. Takové, jaké jste a jak žijete. Pojďte do toho s námi a udělejme něco pro sebe. Buďte své a ne jiné.